Moji milí diváci, máme všechno potvrzeno, líknuto, co v sezóně 2 přijde. V dnešním videjku se na to podíváme, je toho strašně hodně. Proto doporučuji a díky moc, když dokoukáte videjko až do konce, hodíte like a pojďme na to. Začnu hned s první věcí, než si řekneme to základní tématiku. Do Fortniteu v sezóně 2 se vrátí pump shotguna. Ano, slyšíš správně. Bude to trošku předělávka, něco podobného jako Scar, ale pump shotguna se oficiálně vrací v sezóně 2 do hry. Let's go! Máme samozřejmě i další nové zbraně. Zatím víme pouze názvy. Má do hry přijít smart pistolka a má do hry taky přijít novej granátomet, takže asi raketomet půjde pryč, bude přidanej předělaný granátomet a ještě mají přidat Ranger Assault Rifle. Tohle jsou zbraně, ale teď se pojďme vrhnout právě na to základní, a to je téma nový sezóny. Bude to téma futuristické Tokio a máme už i dokonce potvrzeno, kolik bude nových lokací. Je toho strašně hodně. První Cyber Dragon, to je první pojmenovaná lokace. Pak má být Dojo, což bude tematicky sedět právě s Tokio tématikou. Pak máme Hot Springs, to je třetí velká lokace. To snad bude úplně celá jiná mapa. Pak máme Loot Island, to je čtvrtá. A pak máme asi jedno z největších, co si myslím, že bude na místě, kde je právě teď Tilted pod sněhem, a to je Neo City. Je tam AC plus Store, takže to bude obrovská lokace, obrovské Neo Tilted. Let's go, kamo, a ještě jedna lokace by měla být Zen Garden, takže dokupy, jestli to dobře počítám, 6 nových lokací. Nevím, kam to budou chtít dát, možná zvětší mapu, ale začátek tady té sezony bude hodně zajímavý. Dále se oficiálně na 100% potvrdila první osoba. Jak začne season 2, první osoba bude dostupná ve hře. Mělo by to být v Zero buildech i v buildech. Další mechanika, která je taky na 100% potvrzená, tak je ten wall running. Bude k tomu spousta možností, taky to budeš moct používat v Zero buildech i v buildech, takže dvě nové mechaniky. Taky nová věc, která má přijít do hry, taky Hill Scramble, měla by to být taky ještě nová mechanika, a to je to, že když chceš třeba, dám příklad, vylez na nějaký kopec, nemáš matro, hraj Zero buildy, tak přes tady tu mechaniku budeš mít možnost to vylézt. Je to taková jako horolezecká mechanika, asi chápete, tady máte videjko, jak by to mohlo vypadat, takže ještě další mechanika, která přijde v sezóně 2. Abych nezapomněl ve včerejším videjku, potom se doporučuji po tady tom videjku na to podívat, jsme si rozebírali právě Battle Pass, zde můžeš vidět oficiálně 100% Battle Pass, jak bude vypadat. Je tam teda jedna pouze spolupráce, a to je Attack of Titan. Měla by k tomu být právě i mýtická abilitka, kterou teď můžeš vidět v pozadí. Takže jedna spolupráce, no já bych tam ještě jednu spolupráci teda rád viděl, ale dostaneme se v tady tom videjku, že přijde jedna velká Star Wars spolupráce. Říkali jsme si taky v minulosti, že Fortnite pracuje na nových motorkách, a teď se to potvrdilo. Fortnite totiž v sezóně 2 přidá futuristické motorky, vozidla. Budou mít různé barvy. Aqua, Deep Blue, Pink, Red a Seafoam, co když jsem se vyhledal taková jako bílá, trošku do barvy písku, takže futuristické vozidla, motorky budou taky přidaný ve hře. Dále máme dostat další novou zbraň, a to je katana, protože bude téma toho Tokia, takže katana, je to prostě, dá se říct, meč. Mohli jste si ho, myslím, že vyzkoušet i v kreativu, byl v chapter 1 takovej trošku více OP meč, takže katany budou taky právě přidaný v sezóně 2. Je taky potvrzený, že by se měly resetovat augmenty, a máme líknutý jeden podle mě z nejvíce OP augmentů, a poslouchejte. Tenhle ten augment bude prej legendární a díky tomu se budete moc sami rebootnout. To znamená, když zemřete, ale budete mít asi koupený ještě předtím, než zemřete, tenhle ten augment, tak se budete moc sami rebootnout. Dostanete max zíly, dostanete max shieldy, takže, a bude toho ještě víc, tady to je jeden augment, myslím, že z 15. Takže úplně, já tomu stále nemůžu věřit, že takovýhle věci přijdou do Fortniteu v jedné sezóně. Pojďme se pojat na další věci, a to je právě speciální velký Star Wars event. Bude už 4. května, máme potvrzeno, že dostaneme minimálně dva nové skiny. Měly by to být s největší pravděpodobností Anakin Skywalker a Palpatine. Je to z toho důvodu, že do hry nejenom, že se vrátí světelné meče, které teda asi polovina lidí nenávidí, ale do hry bude přidaná nová schopnost pro právě tady tu spolupráci.
Force Lift, Force Jump a další věci, které můžeš vidět. Takže typu, že tady to právě bude s tím, že můžeme třeba někoho přitáhnout k sobě, oponenta, něco jako měl Darth Vader, schopnost jako NPCčko, takže jestli tohle je real a má to být real podle ověřených zdrojů, tak sezóna 2 bude úplně šílená, takže obrovský Star Wars event, vrátí se, jak jsem říkal, světelné meče, přijde nějaký skiny, možná přijde i Mandalorian, který právě teď má season 3, na Disney Plusu se můžete podívat, takže season 2 bude hodně spojená i se Star Wars spoluprácí. V další sezóně konečně taky má být Refear a Friend 2023, což je právě ten Fox Winter skin. Z toho jsem točil videjko, když tak se na to můžete podívat. Takže Free skin má potom ještě začátkem sezóny vyjít, myslím, že se to jmenuje Reboot a Friend, nebo Reboot Rally teda, kde budou další free odměny, ty se dozvíme až začátkem nové sezóny. Ještě taková jedna zajímavost, jestli náhodou znáte nebo hrajete na Windows 7 nebo na 8, tak podpora právě skončí, to znamená, kdo hraje na Windows 7 nebo 8, tak už Fortnite nezapnete. Máme další věc, už jsme si říkali ty zbraně, že bude ve hře Pump Shotguna, novej granátomet, ale máme taky líknutý exotiky, které by asi měly přijít právě v sezóně 2. První Balloon Sniper, Gas Sniper, Slug Projectile Shotgun, Flare Shotguna, Rift Pistol, Gas Granat Launcher, Firefly Granátomet a Boogie Bomb Granátomet. Věc, která by měla přijít ještě v sezóně 2, tak je právě kytara, o který jsme se taky už bavili, Fortnite to taky s největší pravděpodobností vydá v sezóně 2. Mám tady novinku, která už je i v jiných hrách a jmenuje se to Sunset Overdrive, asi to Sunset možná říkám špatně, teď můžete vidět, jak to vypadá, budete moct skočit na železnici, na kolej a budete na tom moct jezdit. Nevím, jak to mám jinak vysvětlit v češtině, takže tohle přijde taky do hry, což právě s tou futuristickou tématikou si myslím, že bude sedět. Za měsíc je taky potvrzeno, že nás ve Fortniteu čeká velikonoční event, takže nějaký free skiny, máme i právě potvrzený jeden skin, který vypadá do toho velikonočního tématu. A jo, budou zpátky vajíčka, bude toho víc, hlavně ty free odměny a samozřejmě ještě chci dodat, že na mapě budou nový NPCčka, který tě dokonce budou moct nějak nově extra healovat. V sezóně 2 taky bude samozřejmě pokračovat příběh, což je za mě super, nějaký ty XPčka, nějaký ty free věci. Další věc, což je za mě důležitý, tak někdo má líknutý celý season 2 trailer. Proto nám takovýhle novinky postupně se dostávají ven a právě na season 2 traileru by měl vystupovat Lil Vip zmrzlina. Takže je možný, že během pár dní, teoreticky pár hodin to může trvat a může se oficiálně, ne oficiálně, ale ten právě zdroj, může ten oficiálně trailer vydat. Takže bojím se trošku, že než se zapne season 2, že nám ten trailer někde unikne, tak to bylo právě i se season 1. A poslední věc mám takovou, že kdyby právě Fortnite season 2 se měla zapnout, kdyby měl skončit update, update by měl zaprvé začít asi s největší pravděpodobností ráno ve čtvrtek a měl by končit buď ve čtvrtek odpoledne, nebo v pátek dopoledne, a nebo v sobotu dopoledne. To z toho důvodu, že Fortnite už tady ten update hodil na servery, ale hodil ho v pátek ráno. A jestli se trochu vyznáte v updatech, tak většinou, když je standardní update, tak Fortnite tohle dělá vždycky v pondělí a za týden v úterý ho vydá. Což je teda, jestli to bylo teď v pátek, tak tím pádem nová sezóna začne asi v sobotu ráno. Není to zatím potvrzený, třeba to bude nějak jinak. Tohle byly úplně všechny season 2 aktuální líky. Schválně mi napište do komentáře, na co se nejvíc těšíte, jestli jste byli noví, díky moc, že necháte odběr, když tak se zapnete zvoneček, budu vás informovat o nových líkách a mimochodem ještě takhle budu rád, když dorazíte ve středu, ve čtvrtek na stream na novou sezónu tady na YouTube. A my se uvidíme právě u toho nového dalšího videa. Zatím ahoj.